Čau, tady Zdeňa Čučo, tak vás opět zdravím z kola. A co se stalo, tak i v Praze na Pacích, jak to je v té písničce, 2 cm na Václavském náměstí a jsou kolony, zácpy, ale není to tak tragický. A napadlo až 20-30 centiáků, takže by byl hřích nevyrazit na kolo a neužít si to, protože za chvilku zas hlásej nějaký 4 stupně nad nulou, takže tohle to krásný, bílý, všechno za chvilku zase zmizí, minimálně tady v Praze. Takže jo, tak já jdu jezdit. Čau. To super, krásně to křupe. Na tohle člověk čeká vždycky, že takhle může pojezdit hned u baráku, tak je to luxus. Smyk. Teď jedu Bodřanskou Roklí, krásně zasněženou. Aha, už brzdím. Máme tady poslední výšlap Bodřanský Rokli Karázy. Igor s motorem, Luky s nadupanýma nohama. A já bojuju s bolestí v zádech. Tak to není výmluva, ale říkal jsem, že si to takhle výjdu zase. Sněhu hafo všude. Je to paráda. Tak jdeme krylovou část. Ale už čeká Luky u kořenů. Ty vole, chytil jsem brázdu. Jo? Jako klouže. No, ale máme běžkaře. Tak, motáme se potočný. Ne? No, ale BMW tu vybitý. Nebo vybitý. Jdeme směr očimin. Chvílema se vypíná GoPro, protože jsou studený ty baterky. Každou chvíli měním baterky. A úplně stůhry brzdový páky. Jak je zima. A očimin. No, není to žádný rychlosti dneska. Tak, očimin máme za sebou a jdeme na šance. A nemu rozestup, jo, Igorovi. Já
A pořád bokem. Tak zkusíme okolo plotu, co to udělá. Okolo plotu je to adrenalin teda. A jsme dole a to asi po dnešek bude všechno. No a to je pro dnešek všechno. Já už jsem doma. Musel jsem si dát novou baterku, protože v té zimě dneska moc nedrželi. Takže mám kolo ještě od sněhu. Tak to postupně okapé a oskne. Doufám, že se vám to líbilo a já se zase někdy přihlásím. Užívejte, mějte se pěkně a čau.